Tato skladba vznikla Oje Komová. Thank you.
odpovědí tých se nedočkám. Takže písnička Dědečkov dům, která se, ta písnička se hrála snad v každém hospodě a tady tady na Zezlavke to ještě nikdo nehrál, takže my to zahrajeme po té době, co jsme tu hráli naposledy, taky jsme to hráli v roce 73, nebo ne? Že nám to strašně dlouho trvá, Pepa byl odpojený teďka. Prý už jo. Takže dědečkův duch postaru. Thank you.
když přijde blíž, co natrpí. Yeah.
Jirka. Rozničku máme rádi, protože nikdy to akorát nevím, jestli je to včelejší a více bezpečnější. Seriously?